Fenomén zátiší přiblíží návštěvníkům Západočeské galerie monotématická retrospektivní výstava Michal Cihlář Zátiší s hozenou rukavicí. Ta nabízí průřez umělcovou celoživotní tvorbou. Ve výstavní síni Masné krámy se poprvé otevře veřejnosti 16. února. Michal Cihlář patří bezesporu už řadu let mezi nejvýznamnější grafické umělce. Je to autor, který je jaksi velmi rozmanitý, který kromě volné tvorby dělá celou řadu dalších věcí. Například podle jeho návrhu se realizovaly vlastně ve spolupráci s Českou poštou některé známky. Podle jeho návrhu se realizovaly některé tapety, dělal obálky pro hudební nosiče, pro CDčka. Mimo jiné spolupracoval koncem tisíciletí s Pražskou zoologickou zahradou a s fotografem Rudo Prekopem založil Muzeum moderního umění Andyho Warhola na Slovensku. Hozená rukavice, to je rčení letitý. A mně se to líbilo z toho důvodu, že udělat tu hozenou rukavici do zátiší, tak to je jakoby ilustrace celého toho půlročního období, kdy jsem teda na téhle výstavě pracoval. Já se těším, že i ten podivný název, i to jakoby podivný zátiší s tou hozenou rukavicí v těch lidech právě vyvolá to, že si povědí, co to je, nepůjdeme se tam podívat. Podle významného grafika se dnes zátiším téměř nikdo nezabývá. Sám při tvorbě používá věci ze svého života, ale i ze sex shopů, které stvárňuje s velkým zájmem. Já se domnívám, že každý zátiší by mělo být intimní a mně se zdá, že když vytrhnete zboží z toho sex shopu a dáte ho jenom na stůl, tak najednou je to taková zvláštní intimní věc, která má nějakou možná historii, ale ty lidi se můžou dovtipovat nebo domnívat, jako k čemu to slouží, co to je a tak dál. Právě tyto intimnosti nabízí růžová místnost ukrytá za průhlednou zástěnou. Ten divák, co teda na tuhle tu mou výstavu půjde, tu mou hozenou rukavici jakoby nesebral ze země a nic to v něm nevyvolalo, no tak to je vyhozený čas, jo. Já musím všechny ty věci dělat tak, aby byly diskutabilní. A já se domnívám, že teda ta růžová místnost za mnou diskutabilní teda bude, ale není to nic špatného. Výstavu děl Michala Cihláře mohou zájemci zhlédnout v Masných krámech do 28. srpna. Z Plzně Michaela Adámková, Televize ZAK.